Ježišmarja. Vážení Emil, já vás vítám na tomto streamu Settlers 2 Gold Edition, historická edice. Hra je stará hodně, dřív jsem ji hrával na DOSu. A mnozí z vás určitě napíšete, pokud tady někdo bude. Zdůř, Béďo. Napíše, co je to za blbost. Tak já vás vyvedu z omylu, tohle není blbost, tohle je stará strategie. Real time to myslím není, ale hrál jsem to i přes LAN dřív. A já budu hrát kampaň, nebo můžu hrát římskou kampaň. Další věc, když dáte vykřičník Insta, tam máte nějaké informace a hlavně nebuďte tak líní a přečtěte si popisek, díky moc. Takže já bych se mohl vrhnout na kampaň. Plus dneska tady toho bude v tomto streamu víc, tak jsem zvědav. A jinak jestli jste nevěděli Valiana, tak byste se měli podívat na druhou část. Tam jsem dostal fakt trekta, ale zvládnul jsem to. Jo, je to dostreamovaný. Tak. Jdem na to. Co říct. Takže. Měl by tady být i zvuk, ale zatím tady žádný není. Musel jsem udělat speciální okno. A důležitá informace pro vás. Budete hrát se mnou, pokud budete chtít hrát. Jinak ještě na Epiku, abych nezapomněl, jsou 2 hry, nebuďte hloupí. A pokud se dneska dočkám toho updateu na Dauntless, tak bude i Dauntless. Pokud ne, tak bude bohužel jenom s dobrýma lidma a zakroucený F-ko. Tak. Zoomovat se to nedá. Já jsem se snažil to nějak zoomnout, ale asi to nejde víc. Aspoň si to nepamatuju. Jdeme na to. Mám tady svůj hrad, své panství. Můžu vám tam k tomu pustit i hudbu. Teďka nevím, kde ono to bylo. Počkat. Game. Tady. Tak, já to trochu uberu. Tak, aby tam něco hrálo. Kolik to já mám tady? 76. Doufám, že tady vydržíte dneska. Jinak, Béďo, samozřejmě, jak jsi psal včera, nebo kdy to bylo, tak si zahrajem. Jo, OK. A doufám, že přijde i Bad Week. OK, Béďo. Tak, já bych měl začít. Nacházím se na ostrově, měl bych tady mít nějaký úkoly. Tady si nechám otevřenou mapu. Postupně budu rozšiřovat, musím mít věže, klasicky. Musím mít hory, doly, prostě těžební instituce, když to takhle vezmu. Tak, můžu dokonce vidět, kde můžu stavět, ale to mi neukáže. Já postavím nejdřív cestu. OK, no. Asi tady. Tak, to jsem udělal blbě, kurde. To jsem nezačal moc dobře. Jo, už to tady mám. Takže. Nejdřív si udělám Savmills. Teda pokud se mi to podaří, měl bych to nejdřív zbourat. Bože, to je trapas hned na začátku a mě to bavilo. Dobře, začnu asi znova. Chci dokončit, tak udělám cestu dokola. Musíte dávat pozor, kam vůbec stavíte. Tak, OK. Tak Savmills. Farmu Forestra. Pojď. Já tam nemám cestu do prčic. Můžu to i zbourat. Což udělám. To je blbost tady. A důležitá věc. Ne, kde je ten? Tady. Ne, tak co děláš? Já se rozjedu, jenom to chce trošku času. Tak. Počkat. Postav dům. Dobře, já si to dám zobrazit pro začátek, abych tady nefailil. Stolik. Tak. Horník věž. A musím být rychlej, což se mi nedaří zatím. Barax ten postavíme tady.
Tak. Teďka cestu. A jedem. To nějak spíchnem. A jo, už to jde. No, můžu vysílat i geodeta, což udělám. Čili to chtělo nějaký farmy. Tak, lesníku, kde seš? Jo. A to není dobrý. Počkat. No, super. On tady bude ťukat, najde mi třeba studnu. Tak, hnedle. Ještě by to chtělo věž, co? Tady můžu dát horníka. Tady může být uhlí, může tady být iron, může tady být měď. Může toho tady být dost. Můžu se na něj i zaměřit, abyste věděli, co zkusím. Jestli se trefím. A mapu bych mohl ještě takhle. Pojď sem. By nic nenašel. Lupu. Dobře. Já ho zatím nechám být. Na něj nemůžu trefit. Frufru. Jsme to našli. Jsi našel studnu, super. Tak postavíme studnu. Je studna tady. A cesta. Cesta je dost pitomně, no. Ten také 2 špaliky. Tudy to nepůjde. Tudy taky ne, nemám na to místo, tak já budu muset pak počkat. Baráky. Chci. To zruším zatím. Tam je taky voda. Dobře, 2 věž. Já potřebuji věž. Tak. Sem to nejde. Můžu jenom nahoru, jo. Tak to postavíme sem, to taky nejde. Sem? Taky ne. Hodně komplikovaný. Rybáře. Barak spotřebuju. Co jsem ještě nepostavil? Horníka. Rád bych vám to zoomnul, ale bohužel vážení to nejde. Aspoň nevím teda jak. Tak. To potřebuji nějak propojit. No to neudělám moc dobře. Ze začátku vám tady jenom chodí, pak jezdí na voslech, dá se to všecko... Všechno... Jo, tady už jsem to našel. Můžu ho sledovat. Kde je ten geodet tady? Zase studna. To mi neděláš ochu radost. Dobře. Kveričko. Kameny. Tak. A tady by to mohlo fungovat, že jo? Tak, cestu. Cestu povedeme sem. Nice. Teďka už udělám cestu i tam. Počkat. Co tady bylo? No vám to samozřejmě ukazuje, že jo? Ne. Co to je tady? No tak, nezlob. Nemám dost prostoru, abych tam došel. Oni budou moc dlouho chodit. Tady mám uhlí. Uhel najdu. Kde je? Tady. Tohle bych mohl napojit nahoru. Jenom věrní zůstanou. Tak sem.
A teďka bych to potřeboval sem, ale to nejde, že jo? Prčic? Když vyruším tu cestu. Muset vzít nějak okolo, ok. Aby se k tomu dostali. Přijdu o doly. Ano, přijdu o doly. Budu chodit hodně dlouho. A, už to mám tady propojené. Tady bych to potřeboval, když dám vlajku. Tak. Když se budou bohužel zastavovat, já s tím nic neudělám. Samozřejmě pak je předělána do 3Dčka, ale tohle je klasika, to je originál. Tak jak jste na tom? Ještě nemají hotový. Tenhle moc nemaká. Pilu jsem neudělal, vidíte. To trochu zkusíme rozjet. Je dobrý to stavět na malej. Forestro, kveričko, rybář. Rybáře nepostavím. Názdar, vore. Dneska toho bude víc, nejenom tohle, ale tohle je hlavní náplň a jenom pro dobré diváky. A takhle to bude už navždy. Ty pak seš, Forestr. A já chci pilu. Aha, to je dvojkovej. Mudr, počkat. Ne, to jsem nechtěl. Ty nemakáš? Tu by měli jít upgradenout ty cesty, ale teďka momentálně zatím ne. Co to je? Měděnej? Nemáme materiál, vážení, nemáme matroš. Zavři to. Tak. Já potřebuji postavit pilu. Rybaře nechci. Lovce bych mohl postavit, ale co tady uloví? To spíš nejdřív vyšlo, počkat. Kam bychom ho vyslali? Tohle schovám zase. A pošlem ho sem. Skauta, jo, skauta můžu posílat kam chci. Tak. Tady. Stavím další věž, ať se rozšířím. A musím si dát pozor, abych si neskazil přístup sem. Je to... sem. Tady. Dvojkový barák do prčic. Musí chodit co nejkratší cestou, což se mi zatím nedaří. Tady. Počkej. Tak. Ale potřebuji propojit, vážení. Nechci. Já to nechci zrušit. Chci postavit cestu. Dobrá, odsaď to nepůjde. To bude komplikovaný. Počkat, co když tohle zbourám? Hej, zlomím. Tak. A vezmeme to jinudy. Přijdu o baráky. Takže sem. Pivo doly, hory doly. Tak, tady už to mám napojený. Už je super. Jak jsme na tom? Tohle bych měl postavený. Uhelný důl nemám. Potřebujeme další pilu, co? Lesák, ten sází stromy. Tak ok. Horník maká, sice ne moc. Oni si pak stejnak najdou. Tady bych mohl
půjde postavit studna, aby jsme měli vodu. Oni pak jakože budou... Jo, super. A tady už se těží. Bude uhlí, paráda. Jo, můžete vidět i názvy. Takže dobrý. A já bych potřeboval... Mě to samozřejmě tady potom vytěže, já se budu muset dostat dál. Ale rybáře tady snad ani nemůžu postavit zatím, tady je to všechno na uhelky. Takže co? Měl spíš jít nahoru. A jenom doufám, že nedojde brzo moc na boj. Jo, tady mám toho svého průzkumníka, takže já si na ně zkusím kliknout. No, trošku zvětším. Sleduj ho. Aha. Tak. Bude zkoumat a já uvidím, kde budu moct jakože dál farmit, stavět a tak. Takže. Voda se mě bude stavět, až já budu mít materiál. Diplomacie není potřeba. Jo, tady si čáka bych mohl poslat geodeta zase a jde zkoumat. Kevery, jede na 60%, počkat. To tu nemám. Takže trojkový. Prasečí farma, farma na obilí. Donkey, hrad. Hrad hodně rozšiřuje. A já spíš postavím rybáře. Máme fish, kde je fishman? Nebo to je dvojkový teďka. Forester, woodcutter. Jo, počkat, to uděláme tady. Tak. Ne, tam nechci vlajku. To prčic. Dobře, no. Tady udělá nějaký kolečko, bože, ne. Pomyt. Jdem znova. Přijdu o baráky. Nevadí. Tak. O, hurá. Tak co jsi nám tady našel dobrého? Se vracíš? Kde seš? Zvracíš? Vracíš se? Dobrá. Ne, ještě zkoumá, ale nic moc. Potřeba být tady geodet. Kolik mám vlastně geodetů? Mám ještě dalšího geodeta. Kolik mám tady vůbec lidí? Takže, lovce mám 2. A to je slabý. 16 uhlí. Masa, žádný prase. A já jsem chtěl stavět, oni ještě nemají tohle dodělaný, protože není materiál do prčic. A? Jo, on tady šmejdí. Tady šmejdí ho. Pojď sem. Tak. Mělo by to snad jít i zrychlit, jestli se nepletu. Jo, tady máte celkový stav materiálu, všecko co máte, co nemáte, takže já nemám wooden cutter, ten jsem chtěl postavit, že jo. Pilu, kecám, dřevorubce, ne pilu. Jo, ten se bude stavět až tady, no. Se vrací, ok, to zavřem. Žádný kol. Co chceš? Ryby. Rybáře, počkat, můžu někde postavit rybáře? Pane rybář. Je nejbližší rybář? Rybář, fishman. Tak kde jsem to? Jo, tady fishery.
Sem to nepůjde, co? Tak to dáme. Ne. Tady. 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 A sem. Tak, kde tě napojíme? Semhle, ty vole, to bude obklika, než donesou rybu. Nechci tam. Nechci tam. Nemůžeš to tam placenout? Jo. Tak. Do tohle jsem strávil hodně času. A jestli to hráli s kámošem. Se vždycky vstekal, že jsem ho zničil. Tak, maso by měli. Jo, já musím udělat prasečí farmu. Vrku. 2 tavry. Tohle nepotřebuju. Takže prasečí farma. Co bych měl dávat pozor. Pig farms. Dobře. 2. 2 baráky. Pig farms. Kde seš? Mincovna. Brewer. Pivovar. Mlín. Savmil. Pila. No taky. Je prasečí farma, já jsem slepej. Metal. Farma, prasečí farma, kde seš? Pekárna, chleba budeme potřebovat taky. Wooden Forest, Quarry, Fishman, Hunter. Fish, no. Je krása. To je vlastně v tomhletom, že jo? Peka. Prasečí farma, ok. Tyhle, já možná skolabuju, jako. Vezmu sem nahoru. Je krása, to jsou cesty. Dobrá. Prosím vás. Tady to nejde. Tady to nejde. Ty krásu, co se toho otevřelo? Tak vymyslím cestu. Počkat, tohle teda zlomím. Tady to nejde. Já přijdu o baráky. Jaký řezníka bych měl postavit? Trošku jsem začal pít uhlí. Ok, sem. Sem to nejde. Zpátky. Ty krása. El Casa, ty krása. Tak. Můžeš sem? Jo. Je to napojený. Tak. Tohle to musím postavit další věž, abych měl místo. A geodeta, kde seš? Pojď zkoumat, co tady bude. Tak, páni a dámy, vy musíme postavit věž. Tak. A tohle asi nebude... Tady to půjde taky. Tak, teď už by to mělo být všechno funkční. Já vím, že to šlo dřív zoomovat, nebo si to pletu. Takže prasečí farmu bych měl, co jsem dá? Lovce. To půjde taky, tak. Jenom doufám. Pilu. Ty vole, já tam nedal pilu. Moment.
Zvědavě, co na to zase YouTube vážení. Ale budou chodit daleko. Tak. Už je to taky propojený. A už to začíná fungovat. Query. Prasečí farmu mám. Kdyby to šlo, tak vám to rázem zoomnu, jo. Wooden cutter. Můžu to i zbourat, to je samozřejmě, že? No jak já se zbavím z toho. Takhle, tak. My máme další uhly. Uhelný důl. Možná, že by bylo dobrý postavit to zde. Alebo coal mine. Tak. Jsou cesty. Cesty páně jsou nevyzpytatelné, vážení. Tak. Jupi. Tak počkat. Já se chtěl juknout. Tady nemám cestu. Kde odete? Bude asi měť, ale na to už tady není místo. Tak, když jsem vyrušil cestu, to by mělo být good. Na hrad nemám materiál, to je... Sherry, query, kameník. Toho kameníka mám, lesníka mám, wooden cutter to mám taky, gardy, barracks, jsem barracks. Tak. Nazdar Jirko, vitej. Já bych potřeboval postavit tohle. A to tu není místo, tady je voda. Tady lupa. Můžeme pozorovat. Jak máme na troše. 74, žádný prasata zatím, žádný ryby, rybář není postavený, mlýn nemám, ani farmu klasickou nemám, vincovnu nemám, kovárnu nemám, gold nemám. Tady máme 6 seker a 2 lukostřelci. Okay. Samý uhlí, vážení, samý uhlí. A nešlo by tady něco postavit? Musím počkat, až oni to dostaví, hoši. Ale ne, tady vím, že to bylo nějak, že se to... Tady. A. Já tam nechám jenom tohle. Jo, tady máte, kdy to původně bylo a kdy to pak vydali. Jak já jsem to zrychloval? Tak tohle je v pohodě, tohle je v pohodě. Tohle nemám. Veričko jede na 100. Pila jede na 89, 89%.
Já bych potřeboval nějaký gold. A. Už se mi staví vojáci. No, tohle je na hranici, tam to nepostavím. Tady je zase voda. Tak. Počkat, tady nemáme materiál na to. Jo, Hunter ten. Ani prděj. Tady už začíná být frekventovaná silnice. Jo, už to černá. Jo. Pozor, padá strom. Možná, že bych mohl fakt počkat, kolik toho mám. Jo, tady se to dá zrychlit trošku, že jo? Myslím. Tak když píšou na psacím stroji, že? Já nevím, jaká rychlost tam teďka je. Já už jsem toho hodně vážení zapomněl, ale ty základy tak. Už mám prvního vojáka. Pojď sem. Ten jde... Jo, tady. Sem. Do baraksu. A... Tlačit mu nebudem, ne? Bez gáže. Zatím, protože goldy nejsou. Co když to půjde postavit tady? Tady to taky nejde, protože tam už to nemůžu postavit. To bych mohl postavit. Ježišmarja, tohle není propojený. To se tu nestaví. OK. Tak pojď. A... Tudy. Tak. Už tam máte, kdyby tam došly ještě další. Myslím, že 3 se tam vejdou, nejsem si jistý. Počkat, to už je napojený. Vypadá to, že jo, je to napojený. Tak nejvíce frekventovaná je tady ta, jo, to je dobrý. Nešlo by to ještě zkrátit? To? Ne? Nech gold? Nech echt? Nechci. Zrušit. No a já mám další možnosti, takže já tam hnedka vysílám geodeta. Tady jednoho. Průzkumníka tam hodíme. No už a frčte hoši. Jo, můžou tam být 2. Jo. A kolik máme místa? Jak potřeboval, co to je, stříbro, myslím. To je stříbro. A slepo to tam nemá cenu stavět. Tak. Je škoda, že se sem nevejde, protože tady je cesta. A půjde postavit farma, kveríčko, pestro. Půjdete, pardon, se omlouvám. Parax. Tam dám věž. Mi to urychlí trochu. Tak. Ještě jsem zatím nenašel protivníky. Můžete vidět moji populaci. Teda zoomnu to. Jo, to jsi mi tady... Co jsi to našel? Dick? Počkat, já si na to musím juknout. Víš, proč tam ukazuješ? Tam je. Kdybych nepostavil špatný. Kdyby Iron. Jak geodeta? To musím sledovat. Najdi něco pořádného, hochu. Mám nic.
Co by to mohlo být? Mohl by to být bronz? Iron, coal mine. Tak to spíš bude železo, jo? Tady je železo, jo. Takže máme železo, vážení. Doba železná, není doba Minecraftu. Tak. A tady to můžu tady to nejde napojit. Takhle, no. Wells. Máme jeden železný důl, mám, ok. Tam všichni stichli. A zkusím dohrát aspoň dneska i tu úroveň. Lesník. A tady je stříbro, že jo. Kvá. Moc jste toho nenašli, nejsem na vás moc pyšný. Jo, to je železo. Co jsi tam našel? Další železo, paráda. Takže další železný důl. Napojím, když to půjde. Byl jsem. To by tady vlajka. Ty ne, co? Ok, naši tyhle tady budou stávkovat. Ty už se vracíš? Já už bohužel důl nepostavím, jo? Voda. Dobře, tak tam dám studnu. Kde je studna? Girls. Jo, tady. A napichnu to. Jo, to by mohlo fungovat. Ne. Tam. Tak. No, hochu, jsi to fakt našel výborně. Zrovna v cestě, to je samá voda. Samá voda. To už prostě není místo. No. Jak se snažím. Tak jak to tady vypadá, hoši. Tady můžu postavit, tady bych mohl postavit taky. A nejlepší je to postavit na tom ložisku. Tak já to zkusím. Granit. Granit je stříbrný. Něco natěží, ale nebude to nic extra. Tak. Čup. Čup. Je to. Uhelný doly. Tohle provážem semhle. Tady jim to... Počkat, půjde to tady tudy? Aby nemuseli chodit tak daleko, ne. To je škoda. Šikovnej kluk, uhelnej důl. Já, železnej, pardon. Kde pak seš, kde pak ty ptáčku hnízdo má? Tady může být ještě. Tam je vůbec. Je tam něco vůbec? Jo, tam je železo. Ok, tak další železnej. Nice. Bude čávovat. Produkce. Takže uhlí frčí na 100%. Tady rybář nejede, proč? Jo, tebe už zavřu. Říkám, že tě zavřu. On je rybářský, jo, já jsem nepostavil ještě. Pan Fishman. Jo, no tak němu není
Silnice. Velbost, ne? Oh. Boj. Tady to nejde. Tady to fakt nejde, tak to jsem toho rybáře postavil úplně stupidně. No. Dobře. Asi šoupnu semhle. Rybář nechce rybařit. To je pitomý. Tady by mohl být uhelný. Tady nemůže být nic. Počkat, já si to dám zobrazit. Ne. Zales. Želína, skelína. Tak. Více cest. Můžeme smést. Uhlího máme dost. To je dobré. Tak, tady je to také propojené. Kdybych to ještě fiknul, půjde to někde. Aby... Co je blbost? Mít hodně cest, které nejsou užitečné. Nechodíš tak daleko, jo? Veričko chodí daleko, to není dobré. Forester Query. Fishman. Musím ještě postavit jednoho rybáře. Tam to nejde. Sem ale jo. Tohle taky zkusíme propojit. Tady to nejde. Když to nejde, tak to neexistuje. Je krása, krása ty krása. Lajce by to mělo jít, ale už tu není flek. No, sem už se nedostanu, takže to je cesta k ničemu. Co? Gold mine. Počkat, co chceš? Pekárnu. Oj. Takže... Ne. Hunter. Tak další věž. Může ji hoši postavěj. A už se staví. Uhelný důl. Granitový důl. Rybáři nejsou, nechtějí lovit. Tak. S tím. Farmu potřebuju. Farma. Donky. Prasečí farma. Tak. Tohle. Tady. Donky jsem nestavil. Kdy nejvíc chodí? Tak. Takhle. Musím zkrátit cestu. A tam to nejde. Mizni. Tam to taky nepůjde. Uranový hory doly. Takže počkat.
tudy to půjde a teďka by to mělo fungovat. Tak, super. A ještě tady může být dvouúhelný. Stavba jde hodně pomalu. Prasečí farma. Super. Okay. Jo. A co dál? Nemají. Wooden cutter. Počkat. Mizní. Nechci. Tak. 40 dřeva, 2 prkna. Kamení 86. Obilí zatím žádný. A voda 64. Uhlí 30. Tady AF je. Jo, tohle už je, až budu na vyšší úrovni, tak mě tady budou jezdit oslové. Fishing. Tady se taky nestaví. Na to potřeba. To je pech. Tak jo. Na produkci. Jak to? Máme maso, nebudeme pracovat zadarmo, ne? Tady budu muset postavit něco většího. No. Tak já musím počkat, až se dostaví tower. Co dál? Jako. Počkat. Tam bych tě poslal. Pojď sem. Průzkumník. Voda. Voda živá, voda má. Co pak mi udělá? Vážení, super, já se vám omlouvám, HDR. Tak, teďka už to bude lepší, doufám. Já už musím, ty se musíš učit, já myslel, že pak zahraješ později. Dobrá, no, když tak se ještě zastav. To, že zahrajeme jako fans, a tak. Mine. Uhlí se těží. Žilo by se rychleji. To už je královská cesta, za chvíli mi tam budou jezdit oslové. Teď se mi to... Takhle. Jo, už tam jezdí oslové, muly. Stavte. Granitový důl jede pomalu, ale zvládnem. Je to šlo zmenšovat, ne? Bude připnutý teďka. Není to připnut. Jo. Když se nechci koukat na mapu. Tak. Ráda. Když dodělejte, hoši. Potřebuji aspoň toho jednoho rybáře, tak? Jo, tady už se mi to... Tady se teprve připravujou.
Aha, to studne. Což jo, no. Sim. Jo, jak to? To mělo jít propojit. Takže kam to půjde? Nejde. Potřebuji ještě zkrátit, že jo? By nechodili tak daleko. No, když by to mělo odsejpat trochu. Tady odsaď. Sem to nepůjde. Tak. Nice. Už to pojede trochu rychleji. Vy zůstávat nebudete hold gold. Nicht gold. Tady bych potřeboval dát ještě důl. Ale doly nemůžu. Lesák. Počkat, lesák, kamení. Tady dám dvojkový mlýn, pekárna. Nemám farmu postavenou, to nemá cenu ještě. Pila. Pila, soudmil. Aha, tak. Tak. Ne, tam nechci vlajku. Kousek zpátky. Hledat takhle. Kde můžu mít i přístav. Ale ne. Dobře, tady to propoj. Prosím. Na sérii moc komplikovaný. Jo. Co tady půjde to? Ne. Půjde. By to mohli dostavět, že? Prasečí farma moc trvá. Můžu zastavit, aby se věnovali počkat. Takhle. Já vlastně to nezastavím. Mám být tady. Uhelný důl. Lesák. Ten už by měl být navázaný zde, že jo? Jo. Tak. Farma.
A nic mi nevyzkoumali, protože nemám kam poslat. Ani nenašli. A tak já ho pošlu sem, vidím dozadu. Pojď z baráku ty. Už máme na průzkumu někoho. Very jede na 100. Wooden cutter. Jo. 100. Coal mine 20%. Tady už železo už budu mít, koukám. Nějaký máme. Tady už se staví, vážení, koukejte o 100 pédo. A já tu nemám žádnou věž. Ani nemůžu mít. To odpočívá, dobrý. Stavte hoši.
Tady už jsou ryby, že jo? Jo. Nebo sem někdo plave do prčic? Kachny. To je v pohodě. A tohle se mi nelíbí, to je protivník. Když tady to nemůžu vyrušit. Třeba toho rybáře do prdelky na fialky. Ne. Jo, zase jsem to trošku blbě rozděl, ale to nevadí. Tady můžu ještě postavit barax. Něco. Tady můžu postavit. Forester, Kver je tady zbytečný, rybář taky zbytečný, lovec. Já nevím, jestli tady je voda. A radši uvěž. To jenom aby to dostavili, to je celé. Jde na 100. A tenhle. Teda se netrefil. 54 lesák. Že to stavějí nebo ne? Moc. Potřeba mám určitě dost, že jo? Vody 124, prk na 2. To funguje velice dobře, že jo? Jo. Žod. Tak hoši. Nezlobte tačku šmolu. Co ten tady dělá? Vůbec jo. To vystřihnu. Tak. Ať to chodí takhle. Nebo tudy. Kde to šlo? Už má taky královskou cestu s mulama. Už nic nebude hrát. Jak dlouho? Už hodinu? Vy jste zvyklí na to... že tady pošleme to. Tak geodeta si sem pošlu. Že hry jsou tip-top hned, jako hned hotový. Tak to je, to jste nám mimo. To taky někoho sem poslat, jo, na ten směr. Tady. Vypadá to, že jsou zatím přátelští. Nemůžu podívat, co to tam mají. A vypadá to, že by to mohl být rybář. A musí chodit hodně daleko, no, co se mi nelíbí. A já už tady nepostavím nic. Ale stále maká na 100. To je borec.
Tady se to rýsuje víc. Granit a coal mine, počkej, to zničím. Jsem přišel o materiál, ale budou se víc věnovat tomuhle. Tomu granitovému. Zvlákáš, frajere. Máš si číst, ne? Teda nemáš si číst práci. Už si nečte noviny, to je dobře. To je rybář. Já nemám zatím ryby, oni jsou na tom vodoslip, tyjo. Ale co? Fishery. OK, kde jsem tady stavil ještě Fisher? Hunter. Fishery, to zde molo, jo? Yes. Věnujte se tady tomu nahoře. Možná. Tak, teď tu není ticho. Kde jsou ty papalášové? Musím zastavit. No. Na chvíli budu mít granitový důl. Tak. Já můžu k němu dělat cestu. Asi ne. Ne, to je jenom pobřežní cesta. Jo, a už to nejde. No ale připravím si tam. Tahle cesta je tady zbytečná, že jo? Doufám. Jo. Tohle taky. To nechám.
A jak už to tam dostav. Už jde ještě kameníka, prosím. Kameník. Kolik mám šutrů vůbec? 96, to by měli postavit. Aj. Netěžíme, musíme těžit. Ale spíš ten druhý. Počkej, kde je nejbližší uhelný? Tady. A zajímakat, já si nemám lidi, co? Jaké z populaci jsem na tom? Ejka. Stage. 100 lidí. By měli makat, ty vole. Tady pořád nestavěj. Já potřebuji tu farmu. Donky. To je pekárna. To tak jednu farmu zruším asi. To tady je farma. A tady je prasečí farma, nemůžu zrušit. Prčic. Jde na 100. Wooden cutter jde taky na 100. Počkat, kolik máme dřeva, že bych ho pozastavil? Pánové, 58. Pánové, já vás zastavím na chvíli, jo? Nebudete makat. Potřebuji stavět někde jinde. Teď souraje, nikdo na tom nemaká, ty voko. Co se tady loudáš? Tady uhlí nejede. Chleba, maso. Hej, oni se rozšířili. No za chvíli mě zabijou. Lesák. Počkat, třeba to pomůže. Hode. No, děje se tam něco? Bych na tebe rád viděl, kámo. To prostě nestaví, no. Tohle zbourám. Potřebuji to jinde. Že tam pěkně rybaří. A já nic. Šly ryby. To je tohle. To víme, jo. OK. Coal mine, počkat. Nepotřebujem. Zruším.
Tuhle cestu zrušit nemůžu. Tak. To je tohle. Conquist to taky zatím vyruším. Co u vás jinde? Farma. To se prostě nemaká, no. Jím nedovezování má troš, jo. Vyleznej. Tenhle ten jeden vyruším. Ne, tenhle to si nechám. Ten zruším. Stroj. To zláme. Wills. Ty si pauz, pojď, ne, ty jsi blíž, tebe nechám. Tebe spálím. Tu se tu něco děje? Tak, 2 studny. Smelter nemám. Taky nepostavím. Granit. Ten se mi nedostavil zatím. Farma. Nic z toho pořádně. Čekat, maso. Chci stavět. Uhaste požáry, zapalte světlice. No jim 14 oni nedělají. Daleko. Nechci. 101. Prkna nejsou. Jeden klapr. Ne. Taky nechci. Žení. Je to snažení. Farmu si asi nechám. Nebo tu prasečí farmu. Ty dostaví ovšem. To zatím zbořím. Lidé prostě nechcou jet, tak jo.
Co tam? Proč nemakáš? Nechce se jim, no. To zničit nemůžu, jinak mi schoří baráky. Počkat, můžu ho poslat? Je to asi ne, co? Co už na boje stavět? No nic? Se teda přepnu na něco dalšího, co jsem vám slíbil? Co tam je psané? To jste měli, takže pokud si to chcete zahrát, můžete si to zahrát a já jdu hrát něco jiného, protože jsem to zkazil. A ještě se to střihla, nebo ne. Začít, anebo římská kampaň. Kapitola hrát ještě. Římané. Tak, tady to chtělo udělat úplně jinak. Tak, nejdříve postavíme lesáka. Ještě a postavíme lesáka. Lesáka si dáme sem. Dřevorubce teda. Budou chodit bohužel okolo. Tečka. Query nemá cenu. No, tak klíčko, kam my jsme dali klíč. Vydám sem. Tak. Tady dvojkový. Pilu, to je jasný. Musím jí dát ještě blíž. Tak. Jedem. Římani jdou do boje. Jo, geodeta jsem nevyslal. Průzkumníka vyšlo na druhou stranu. No, zkusíme to ještě raz. A 2. A 3. Pak dám teda něco jiného. Ale co toto? Okay. Takže supply, saboteur. Kde já budu moc slovit ryby? Tady zatím ještě nikde ne. Já jsem měl hned dát tu římskou. Tak, teď postavím... Počkat, vodu. Voda živá, voda má. My máme taky. Taky přes tepláky. OK, nebude taková produkce, ale nevadí. Kudy to mám vzít, hochu? Tak. Zase voda. Hochu, jsi tam našel jenom vodu.
Jo, tady je ložisko vody. Nehraju. Tak pojďte, ještě jedem. No, tohle by mělo frčet docela, jako. No. Já zatím nemůžu postavit žádnou věž. Proč? Proč ne? Byla. Nemám nic otevřeného, musím jít dobou, no. Ale... Basic rocket building, supply trash, region long, forestra, postav lesníka, OK. Come down.
Jsi šul. Jsi nechtěl, že ne? Tak ještě jednu pilu postavím. A kde, ale? Co nejblíž? Byla tady. A tady to vlastně nejde, to není dvojka, sorry. Pila má. Tak tady. Ať to odsejpá. Hej, hoši. Počkat. Ne. Pět. Tady jsou jedničkový baráky, to mi nevadí. Jsou ty questy, ale Cezar. Je tady se to dá zrychlovat, že jo? Za 4 hodiny, za 16 hodin. To bych chtěl ty lepší settlery. Tyhle jsou bez, tyhle si nepamatuješ starou klasiku. Na těchhle to vlastně dá se říct začalo. Pak to některé ty díly šly do háje. Takže co můžu? Postav Barracks, ok. To měl hned udělat. Takže pane Barracks. Barracks jsou trojkový. To je hodně daleko do prčic. Kde pak je Barracks? Tady. Dobrá klasika. No, to přišlo až později z kosak jako. Počkat. Já to prásknu. Takže. Barracks dáme sem. Propojím to. Tady. Tady. Tady a tady, tak. Ještě bych fakt mohl postavit jeden barracks tady, protože se potřebuji dostat k tomu moši. Strongholdy jsem moc nehrál. Nazdar, ahoj, vítej. Srstaví cesty. Kdyby na to jinudy nejde, nebo co? Nahoru teda obklikuju. Dobrá, co se dá dělat? V Barracksu je to nejbliž... Zpět.
tudy. Tudy a sem, tak. Neboj se, den ples dneska bude. Tak makejte, makejte, makejte. To ještě nemám. Není vidět třeba, ale to je normálně, já s tím pohnu jako. To je takhle dělaný prostě. Kde máš budovy nastavení, protože to musíš mít nějakou lištu. No lišty tady jsou, ty si můžeš otevřít. Chápeš? Já můžu dát i mapu jako. OK, tady máš mapu. Teda tohle není mapa. Tohle mám zakrytý, to dřív bývalo normálně. Tady žádný lišty nejsou, co si neotevřeš. Takže co můžu postavit? Postav silnici Mount Centur. Aha, jo. Oni staví sami. Mountain Sand. To se dá vylepšovat. Počkat, myslím, že to šlo i vylepšit. Pane geodete, najděte mi něco. To je prostě, takhle se dřív hrál, že když to máš tady. Hele. Jo? To prostě je. Nějakou dnešní, že máš všude samé blbosti. Tady máš prostě jmény, jo? Kolik jídla, produkce, jo, graf, co já mám všechno postavený. Kolik toho mám? Vítej, Béďo. Že mám 3 dřeva, jeden poražený strom, 16 šutrů a žádnou zatím prasečí farmu. A co mám postavit, ale teďka nevím. Prostě vidíš jenom to, co je potřeba vidět, jo? No, tak to jsem neřekl, jo. Tepel, studna. Ale prostě takhle to funguje v tomhle. Nepodařilo se mi to. Savmail mám, já jsem měl postavit, co jsem tam měl postavit, nějakou cestu. Si vidíte jenom, co je potřeba vidět. Tady máte mapu, tak. Já mám jí zvětším, když jste nervózní, dám vám jí sem, můžu vám jí sem takhle prostě dát. No. Tohle je prostě mapa, tak. Jo, vy ji tam nevidíte. Moment, tak já to budu snímat přes obrazovku. Ale moc ne, jenom se mi nepodařilo se rozvinout více. Takže malý moment, já si najdu okno. Jo, jasně, sorry, já se omlouvám, nikdo to nenapsal. Pak je to okno. Kde pak seš? Monitor, tady. Tak, teďka by to mělo být good, doufám. Doufám. Jo, teďka už tady je vidět všecko, dobrá, tak já se omlouvám, ale to takhle prostě je. Tak. No, tak jo. Já se, jako nikdo to nenapsal. Nazdar, Arty, vítej, děkuji všem, kdo mě podporují dneska, samozřejmě je to pro dobrý lidičky. Mat vám zpívá. Měli jste dneska přijít na to, na Valiana, byl to extrém, hlavně se podívejte na to. No jo. Takže, tady se mi to rozšířilo. A já musím
To je rybáře ještě nemůžu stavět, že jo. Nech gold, všecko. Počkat, co to tady mám? Build and road mountain. Počkat, to mám postavit cestu. Ale když já nevím, kde jsou. Military, sorry. Já nemám zatím královskou cestu. Nemohla by být voda. Jako tam jsem se fakt v tom potrápil. Co nechtěl. Můžu si to nechat otevřený. Je ten prdlej geodet, tady seš, kámo. Sice ji upí, ale samá voda váží. To je blbý. Abych ho potřeboval, jo jasně. Takže já to udělám takhle následovně, počkat. Natáhnem to moc. Když bych to natáhl. Všechno mám, studnu mám. Musím dělat cestu tady sem. Ale aby chodili co nejkratší cestou. Takže to spáchám takto. Kde to půjde? Nejde? Dobrá. Tady už to půjde. Tady máme vlajku. Šel tam geodeta, ještě bych měl mít jednoho. Mám cestu s mulama. Ráda se smula. Tak geodete, najdi mi tam aspoň uhlí nebo něco. Potřebujeme se pohnout dál. Jo, pila jede, ale tak málo. Jdem na 100. Počkat. To tady moc nespáchal. Budem. Prest. Pojď. Postav Iron Smelter, abys měl armor, ok. Takže armor. Iron. Dual. Tady máme, když se podívám, počkám, to všechno zmizlo, mi to zavřelo i mapu. Je to kampaň za Římany, že jo? Tady je další železo. Teď co nemaká? Bude si číst noviny z televize? A tady je vlastně granit. Jo, to je ono, co jsem chtěla říct.
Ale ten granitový důl ještě nemám, pokud nebudu mít železo. Takže nemá cenu to hantit. Mega mě baví tento typ her, konečně někdo, kdo to streamuje. Nazdar, vítej, samozřejmě já hraju všechno možné. Ale podle času, že jo. Tohle je moje nejoblíbenější hra. A ty jsem ujížděl fakt strašně moc. Tam ty další settlery, no nevím, no. Je to teda na dlouho. A největší pařba, když to můžete hrát s kámošem, že jo. Můžete si to vyzkoušet, pokud máte Ubisoft Plus, zadarmo je. A jste plnoletí, nebo řekněte tačkovi, nic platit nebude. To tam ukazovalo 1 euro, že to měsíčně pak bude stát, nebo tak nějak. Možná, že to bude víc, teďka nevím. Takže první důl. Nějak moc krát děkuju, vítejte na streamu. Nestreamuju jenom na YouTube, streamuju na Twitchi, na YouTube, na Mixeru a na Mobcrashi. Mobcrash je mobilní platforma, tam mě můžete taky nalézt. Pokud jste neviděli předchozí streamy, podívejte se prosím vás a podpořte mě, děkuju. Nikoho do ničeho nenutím, ale tohle bych byl moc rád, kdybyste se dívali. Taky na Instagramu samozřejmě, že jo. Bývají teďka poslední dobou více informací. Tak. Ještě tam nedošel. Více to zoomnout nedá, jo? Tady už mám oslí farbu. Oslí kecel. A Hula mi tady jezdí a přepravuje mi ten kousek. Zlatou cestu, nebo tak nějak to mohl nazvat. Královskou cestu. Teď máme matroš. Jsem nechtěl. Tábor je strašně malý. Žádný dřevo, jak to? Já nemám lesníka. No, tak proč nest... A Katie! Dobráku. Dobrá, chceš makat, tak ti zařídíme nový job tady. Aha. Já už jsem to dlouho nehrál, takže jsem šel ze cviku, ale to nevadí. Okej, ale ne. Můžu chodit... Jo, tady to je docela krátké. Tak. Tady by to chtělo další baraks. Nebo až nahoře. Věž tu nemám zatím, studnu. Tady nepostavím studnu, tady by mohla být dobrá studna. Hele, rybář, na toho jsem čekal, fajn. Můžu tady posplesknout, jo, paráda. To by mít ryby vážení, kde je Fishman. Je vlastně na dvojice. Kontra, a není, dobrý. Shares. Vykračím. Trošku krkolovné, ale nevá. A mohl bych průzkumníka poslat, že jo? Geodet mi tady našel něco, co já nepotřebuji. Pardon. A když mákat do roboty bez chleba a bez vody. Desečí farmu nepostavím zatím, že jo? Děkuju každému.
Samozřejmě, že musíme rozšířit do prčic. Tak to uděláme takhle. Armor nemá podle mě cenu stavět zatím. Forest, Quarry, rybář. Rybář to zatím utahá jeden, protože mám 2 doly železný. Lovce ještě se nemám. Tak, nejkratší cesty pokud možno. Tady by to chtělo... Smelter, ať máme železo, že jo? OK. No, teďka už tam nic moc nedám. Tak. Ještě sem dáme... Armors. Super. No a teď musím hold počkat. Tak, frčíte. 3%. Takže já se pošlu průzkumníka, pokud mám, a geodeta. Šimakejte, tady jeden zkoumá. Sledovat. Ženská, víš co ženská dovede? Strát tu prsa. A podmouku. Zajímá, kde je někdo, jako jo? Sorry. Tak to si nemám dřevo. Vykácet kaktusy, ne? Jak vážení, když jste v tomhle streamu, pokud to stihnu, budou i jiné hry a hlavně nepište, že byste si chtěli zahrát, jo? Budu hrát jenom s těma, co si dneska vyberu, to takový menší bonus na zpestření, odreagování. Tak tady nikdo zatím není, tady jsou šutry, což je good. Můžeme ho stihnout postavit, protože nemám fakt matroš. Co tam našel, ty? Zase voda. No. Mě zajímalo, kde jsou schovaní. Dneska už to nestíháš, jo? No to nevadí. Tak si ho zahraju jen tak pro radost, ale ne pro radost v boji, co jsem to řekl. Vážení a milí, pokud si koupíte, teďka dobře poslouchejte, Bordáče 3, jakoukoliv edition, dostanete vlastně skin, kleptra a tak do F-Moru, jo? Kdybyste náhodou nevěděli F-More, tak vám to tady můj moderátor napíše na YouTube. Tak, ale nechýbej. Co tam ještě objevíš? No ne, lesák bude sázet, nebo ne? Ježíš, já jsem postavil Huntera.
To je lesák, jo, už sází stromy. Já jednu pilu budu muset zastavit, no. Nemají dřevo. Tak stavte. Čím více toho máte, tady se maká, tady se nemaká. Není jak. 1%, tak to zastavím. Ježiš! Jsi našel toho čokla. Říkejte mi, že jsem na ostrově. Já mám deprese z ostrova. Jsem Robinson. Jinak je mi jedno úplně, kolik mám odběratelů, stejně jak mě nedonutíte, abych přestal. To mě musí donutit něco v životě. Zítra nevím, co bude. Zítra se chystám, pokud to půjde, tak bude zombie s měkkým i, klidně si to najděte. Zase další třetí hra z Uplay Plus. No jak se mi to tady, už mi to začíná šednout. Kolik mám vody vůbec? Waters, please. Už se mohl podívat ještě na něco jiného, že? Už na tohle. Kolik lidí? Ne, lidi ne. A už mám jednu kládu. To nějaký starý. Šoupnem sem. Ne. Produkce. Také vody. Já to nechám defaultně, protože oni by pak přestali makat úplně. A rybáři. Jo. Máme 2 ryby, úspěch. Tady ve vesnici, protože jsem jejich král, takže tohle se mi rozšířilo, tady samozřejmě voda, tohle mi k prdu. Co tady můžu dalšího? Karičko, abych měl postavit dalšího, ať máme dřevo, takže postavím forest. Ale ne tady. Lesáku, malejka. Tak, super. Když si vzpomněl, tak je to o něco lepší, že jo? Vemte si, že jsem to takových 15 let nehrál, nebo je dlouho. Hele, nese. Se. Jo, a tady se mi to zase taky, super. No, ještě se nevím, pak už budeme rychlejší. Kombo. Tady další železný dům, ale to nemá cenu. Já chleba, bakery, pekárnu. Můžu postavit ještě... Nemá cenu. Dvojkový. Armors. Iron. Sawmill. Pila. Trojka. Tady zatím nic, dokud mi neřeknou. Okej, vole. I taky. A vám dám. Řezníka nemám zatím, rybář. Tu větší produkci. Tam dám jednoho rybáře, jestli se tam vejde. Nevejde. Nemám kam. Okay, tady je to zabitý. Voda. Žádný čuměta. 128 lidí, 4 cihly, 4 sazenice, 8 dřevorubců, 4 kopáči a 4 ulevené ryby, nebo tak nějak. Takže já můžu ještě postavit
A už se to tady rozjíždělo. Okay. Voda. 69 nebo 6. Zítra, Béďa, tak zítra, no. Že? Pokračuj v expanzi. OK. Dohledej materiály. Jídlo, jasně. Už můžu postavit něco dalšího. To bylo. To je železo, to nechci. Jak se jmenuje tahle hra, máš ji v názvu. Mají Rixy. Takže Settlers 2. Tohle je definitivní edice, historická edice. A na Uplay můžeš mít stejný šance, jako mám já, pak si to třeba předplatit, nebo ne? No. Ne, v pohodě. Výjimečně odpovím. Kdyby to bylo blbější, tak to uděláme fakt. Takže... Já můžu postavit něco novýho, tady se postavit, tady máme. Mantra. A pozor, ať nedostaneš zbytečně 2 bloky, tak napiš třeba velký, pak malý, jo. Tady Streamlabs bývá nekompromisní jako některý mod dřívější. Je to jednou banovalo i moda, se stalo. Ne, nechci lajku. Musím, tam. Hej, ovec. Do jídlu. Armors, tady nic mě nepřibylo. Takový. Farma, paráda. Asi z farmes. Tudy. A tudy, tak. Teď se zase rozšířil. Stačí... Paras. Jo. Počkej. Takže tady, tak, super. Rumors. Water Fount nenalezena. Geodet mi nic nenašel. Až se nám do. Geodet, tady jsi zlobilej. Tak pojď. Mám zatím žádný hory dole. Okay. Tady vypadá maso, chleba, žádný ryby, what? Dalšího rybáře. Tady je granitu hodně a já nemůžu ho postavit, že jo? Můžu udělat ten duo. No, aspoň už mi jede production. No, při každém té zprávě to zmizne, jo. Kdybych hrál nepřetržitý režim, tak to nezmizne. 100 lidí. 100 objeví. Tady mám uhelný sklad.
Na normální otázku můžu normálně odpovědět, že jo. Potřebuji uhlí. Vidíme uhlí. Šlo ještě jedno, jestli mám. Rezerva. Zatím nic nenašel. A naslepo nemá cenu stavět. No. Jako ty okno si to pamatuje, což je. Samej granit. Se smeltí, železo. S tím rybářem, já potřebuji víc ryb, a jenom jednu na to nestačí. Nebude chodit přece daleko, že? Voda je tady ještě daleko. Ty desítý hudby už by mě hráblo, ne, to je relax. Budu potřebovat postavit studnu, kam stačí voda. A tady už nemám kde. Jeden barák. Kam to píchne? Jedou. Chodit tudy. Tudy. A to tam. Na nás samozřejmě se dá změnit, že jo? Tvůj systém. Ne, počkat se. To je úplně divný, okej. Tak trošku Vánoc. Trochu stáhnu a dělají. Ano, tam 2 stupně, to nestačí. Hunterové, belička, pasáci. Takovou tu zamilovanou mám tady pouštím. Můžeš se líbat s obalem ze školním. Jupí, ale já z toho jupí nedělám, jako. Už je doma? Mazej znova? Samá voda, samá voda. Wells. Slepý. Nevím, jestli se tady vyplatí dát toho. Wells. Kde nejde dát Wells? Jo, tady je Wells. No to bude nejlepší. Co? Ne, co ne? Ne, to nebude dobré. Wells je nahoru. To je obklikané. Já nemám kam postavit ryba.
No jede vesmír, no, ten je dobrý. Place not very much. Very much. Poběží. Budou zacházet a budou dělat jenom milky. Že to objeli. Já jsem postavil tu farmu. Tak pushuji. Nemůžu trefit? Na to, že nemají uhlí dobrý. Zavřel. To si kliknu. Sledovat ty video. Vidíte, jak to tady zčernalo? Dá. Nemá úplně dost. Jíňoní jako rejce dolů. To zrychlit se to nedá, jo? Co náhodou chtěli. Můžeme. Dohledání nový materiály. Podpoř mě jídlem. Jídle slyšela. Čák. To je nějaký poklad. Rybář chodí, jako kdyby se mu nehonilo nic za hlavou. Běž. Běž se. Tak. Jak to tady je? Řezník, třikrát preclík, prosím. Nic moc, no. Prohledej, co se ti řekne, to jako mám postavit, ne, to nechci. To je Stalo? Napadli mě? Ne. Já jsem fakt na ostrově. Prva staví ta farma, jasně. To řekne, že jo. Ten granit bych rád. Tam čumíš, makej tlusťovku. To saka nemám, kdybyste náhodou chtěli. Na nějakou novou budovu. Military building, máme. Voda nalezená. A to není dobrý. Řekne prohledej ostrov. To musel taky jít, že jo? Pane geodet.
nějak vážení, já jsem se stříhal poslední záznam kontrolu, je to na Twitchi. A vystříhal jsem některé scény, no to je přes 5 hodin, já jsem se docela taky potrápil, ale jinak super hra. Tak tady by mohla být query, že jo? To potřebuji libáře. Nedostavte. No šutru vůbec. 42 žádný. Dřevo. Neznám. Nemakaj. Sulí. To pilo. Tady je pil. Já si nenapil, protože se ten maser netrefí, že jo? To je plán. Tak. Řezej. To se maká. Už dobrý. 100%. Hej, mám. Tady farmy prasečí můžu mít. Muly, to bych měl taky vypěstovat. Kytky. A jezdíme tady 1, 2. Vždycky jsou venku. 99 lidí, co nemá. Bez práce. Bez práce jsou pláče. To dělej. Maso, pak už to pojede. Po tý jupí. Není mi něco pořádného. Železnej. A co takhle uhlí? Takže počkat. Fuse. Pozor. Nenašel. Konečně. Bude palivo. Pojďte. Tam jdeš, vole, vrať se tam zpátky. Zase voda. Construction first can grind. Ne. Konečně mám farmu. Tak, tady bych neměl nic stavět okolo. Mlýn. Okay. Další důl, ale ten už nepostavím. Granit ještě nemůžu, železo můžu. Má cenu další stavět. Už mám 1, 2, 3, 4 muly. Je hlavní štát. Vždycky jsou venku. Mám nového. Když nemají jídlo, tak prostě nemakají, no. Byl další úhelný. Vedám.
taky. To nesmím přehnat, další už nastavit nebudu jako. Tohle svážu s tímto. To půjde. To zase našel, no. Si trhni teda. Okay. Tenhle ten... Bylo by dobrý, kdyby se mi to podařilo sem. Nejde makaj, ty vole. To je banda. Hunter neloví. Co tady mám dalšího? Teďka. Prasečí farma, počkat, prasečí farma. Já mám je prasečí farma. OK. Tohle zbourám. Tady už tady nepostavím, ale jo. To je uhlího, kurde. Rybář už je postavený. Pišme ne. Tady. Koho nepostavili? A jednou tam je tu na uhlího. No. Jo, tady je. Ale jede. Dobrý. A co tam máme? 99, 5 opily, 4 prasečí farmy, jo. Počkat. Já pořád s tím dřevem, jako kamenů mám dost. Jo. Sorry. Tam není. Jo, ale mi to nějak stagnuje, jsem tam nechcou. Nešlo by to zkrátit? Ne. To nejlepší, kdyby to šlo takto. Ale to bych vyrušil tady. No, ať si běhají, že jo. A přitom tady jedou jako stopédo. Pédo. Všecko. Chci ten granit. 62%. Kovářský slevárna. Tak a ty? 71. Máme políško, vážení, koukejte, ono to tam není teda vidět. Když staví ten mlejn, tak bude obilí a už to bude docela dobrý. Bude prohledávat, nebude prohledávat. No já musím udělat celou expanzi, tím pádem tady vypadá, že by mohlo něco být. Když víc nalevo, by tam vyšlo. Ryby už jsou, chleba ještě zatím je. To je good. Že to tady stavím, prasečí farmu. Ale to až bude sem leto. Byli za chvíli, vážení. Tak. Pekárnu. Chceš toho po mně málo? Chleba.
pekárnu. Pekárnu píchám sám. Yes, OK. Pekárna. Nice. Very baby. Nemelem, už máme sem mléko. Je dobrý, že jsem to takhle postavil blízko, protože... Kudy bych mohl udělat cestu, aby to měli kratší? Ještě kus. Nemuseli to tak hodně obcházet. Nahoru. Nazdar History Games, vítej na streamu. Tak. Teďka tež ten do pédo. Mám pěstovat i koně. Počkej, kde jsou ty věže? Zatím zase z žaludených. Okay. To zase schovalo. To je běžný. No toho moc nepotřebujete. Jste viděli. Všecko, co potřebujete, tak je vlastně v tomhle. Takže, já mám nový. Mám pekárnu. Nový olej. Tak. A hlavní štáb. Ano. Uhlí žádný. Jak to? Třeba by mi to tady 2 hodiny, no 2 hodiny hraju tuhle hru, myslíš, že to je jenom, že to zapneš a hned máš hotovo? To víš, to je o trpělivosti. Jo. To už jsem skoro měl, chybělo mi kolik, 30? Věděl, kolik mi chybělo? Si to pamatuješ? Hele, tady můžu dát rybáře, že jo? Ne? Rychlář. Bude. Tak co už meleme? Tady jsou i materiály, domy, cesty, lidi. Tak, já jsem chtěl saplis. Tak se podívám na tu pekárnu. Jo, uvidíme. Mně to nevadí. Oni přicházejí o dost. F-mor. Uj, to jsem to řekl. Já si zahraju a nebude mi nikdo jakože... A co? A bude tohle? Takže musíte si uvědomit, že já nejsem letecký odbor. Každou chvíli poletí nějaké jiné letadlo a přitom poletí jenom jedno a bude to myšmaš. Když vybývá čas, tak jo, tak dejme tomu možná, ale musím mít na to náladu, jako vy máte náladu, že ráno vstanete a jdete do školy, to je super, ne? Nebo do práce a tak. Tady se mi vylepšila cesta. Jo, tady se kouknu na toho špáka. Tam ládujou rybičky. Děkuji moc krát každému rozdíli, kdo chodí na streamy, kdo kouká prostě i na záznamy. Všiml jsem si, vy si nevšímáte, teda neříkám jako že vy, že teďka momentálně, že jste tady. No, chápu, že máte povinnosti, ale tady, když jsou dobrý streamy, tak nikdo nepřijde. Přijdou jenom ty fakt. Jen věrní zůstanou. Takhle to prostě je. Takže, co tak no.
potom žádná jiná. A tady už se mi mele. Za chvíli, až se to objeví, tak budu mít jedno obilí. Zatím nestíhají dovážet. To pěkný. No vidíš, historie. Konečně někdo použil smajlíka. Samozřejmě, že jich tam je víc, to je jako ten pes, life pes, tam se vám odebírá za věrnost smajlíci, myslím, že to jde používat i na YouTube. Tak, co máme novýho? Nic. No jasně, že mám Twitch. Mám i kanál na Mobcrashi, na Mixeru. Tam se divíš. Ok, tady nic dalšího není. Tady s dotazníkem. Teďka bylo hodně dobrých hustých streamů a nikdo nepřišel třeba na dnešního Valiana, na tu druhou část. Jsem si na to musel pustit hudbu, abych to udělal. To bylo finále. Jo. (1995 až 97) vážení, jo? Žádný lov. Prostě je stará hra, starý Settlers. Už mám podporu zvířat. Super. Takže budou muly a bude to rychlejší. Jestli se nepletu. Se radši utnu, že jo? Jo. Paráda. Můžu to tady ještě postavit. To je trojková budova, to je jasný. Formas. Jde prčit, kde seš? Ty máš lov PC, vole. Já mám akorát blbý procesor, to je celý. Tak jo, na tom se postavit někde vyfikaně. Tady. Kde si to rozšířím? Rozhodně. Rozhodně tvý školství, studium, prostě tvoje studium stálo méně než tohle, co já mám doma. A to je tak asi všecko. Zoomnout se to víc nedá, jo? Takže, tady postavím i baraks, což je super, tady postavím Mula Story. Bych řekl, že v dnešní době, když bys počítal
Tak, by ti to vyšlo jeden barák. Na 1 rok určitě, možná na 2. Nejsi. Jo, tak to je zase jiná, že jo. To je špatná věc, za to se zavírá. Oni se to budou muset naučit, no.
Historie vod, no, napíše dobře jako. Čade. Na čadu musí být veselo čade. Tady ani nepíš, nebo seš na report. Jo? To se nedělá. Nazdar, pěky. Tohle už víckrát nikdy na streamu nikoho nepiš, nebo budeš mít problémy, History Games. Ale někdo to takhle může vzít, já to takhle neberu. Jo? Tohle fakt nikde už nepíš, Jer. Vím, o čem mluvím. Byl jsem na chatu a kluk za tohle dostal perma, jako. A to bylo u velkýho youtubera, jo. Někdo si rád dělá zbytečné problémy, to je pravda. Jak to myslíš, History Games? Tak to jakože někoho hacknul. Tak asi tak to vzniklo, ne?
Takže já postavím další farmu, protože koukám, žádný čuňata tu nejsou. Kurdy. To nejde. Nemám žádný čuňata, nemám mobily, proto nejsou čuňata. Čuně, tady je to moc malý. A potřeboval bych tady, aby jsem zalez. Počkat. Já to tady zkusím savenout, kde je ta první. Vypnout ho. Nedostane žout. Hacker je systémový produkt. Od kdy? To mlíko od tvý mámy je taky produkt. Nikdo se s tím nechlubí. Jako, samozřejmě, že je to ze srandy, ale je to pravda. Oceně neperte se tam. Já potřebuji čuňata, ta pekárna pitomá. Chleba není. Chleba, žádný chleba. Já nemám ty muly, proto to tak dlouho trvá. Počkat, tohle je blíž. Tady na kolik jedeš? Ty nemáš cenu. Zatím, protože není jídlo. No tak je to, ale hacker vzniknul no taky omylem. Já se o tom tady uhlí, to tady vypnu, že to taky jakože, Jedna, dvě, zadá. Dobře, History Games, seš autoškola. Tak, a máš to pode mě. Jak vážení, já si to savenu, pokud se vám to líbí, jsem moc rád, klidně bych v tom pokračoval, ale teďka dám zhruba tak půl hodinky něco jiného, jo? A pak půjdu chrnět. Takže dá si save game. Dáme si to sem. Nejste proti? Nebereš? Bezdůvodně bany nebereme, jo? Za tohle se ban tady umět dávat nebude. Kdyby to bylo opakovaně, tak si poradíme, že jo? Tak. Takže teďka uvidíte moji spuchlou plochu. No. Já to tady můžu vypnout. Jo. Tak, já vypnu plochu, protože to není potřeba. A dám si tady hru a teďka vám asi prdne koule. Tak. A tady se mi stahuje, tohle si pozastavím, to nechci zatím. Tak, vážení a milí, já jsem zvědavý, jestli už byl ten update. Bych vám ještě stihnu ukázat to, co jsem slíbil. Tak pojď. Zatím vidíte jenom to, co jsem si vytvořil. Mnozí z vás se viděli, tohle je dělané přes mobil. No, tak načítej. Dáme si trochu hudby, já si dám pauzu, skočím si na záchod, mezi tím, jestli to načtem. Takže než ještě odskočím, vy to nevidíte, ale update Countless nebude, protože to nestihnu updatenout.
pěkný. Máte 1,5 update, tam nějaký novinky, pokud vás to zajímá. Je teda to spojení, budeme si užívat. Neprovokuj ten stream. Jo. No, to převoláme, to se pustí. Pardon, mnozí z vás ani nevědí, že jsou 2 hry zadarmo. Vyberte na vlastně Epic Games. Pokud vás to zajímá. A já to tady... Ono ti to počítá, jo, History Games. Když budeš provokovat zbytečně, tě zabanuje. No, každý to má nastavený stejně. Je to i v popisku napsané, kdybyste náhodou měli zájem, jedna zajímavá tam hra je, to trvá nevím, podle obrázku to vypadalo docela dobře. A já si teda jdu odskočit, než se to načte a pak to přenastavím, jo? Takže Béďo, ty už jdeš spát. Škoda. Badgun tady není. Já si půjdu jen tak zapařit. No. Jirka, tady. Okay, já ho zkusím přizvat. Jasně, to je pochopitelný, zítra jdeš do školy v pohodě. Jak vážení upozorňuji, pokud chcete hrát normálně Fortnite, tak máte Alkana a takhle. Jo? Já už nebudu dělat klasicky tohle, jenom že prostě mám chuť si zahrát, že pokud to, tak jenom pro dobrý fans a stálý diváky hlavně.
No, ban dostaneš jenom jedině za to, že píšeš blbosti. A nebo něco, co není povolaný, no. A máš to tam připsaný. Vulgarizmy a tak. No dej jich tam víc. V pohodě. Tak jo. Takže já se ještě radši juknu. Juknu se, jestli to frčí. OK, tady to vypadá všechno v pořádku. Tak, jdem si zatrolit. Hej, banány. Ale to je na tobě, mě to nevadí, že jo? Ten update. Samozřejmě, když si pořídíte bordáče, dostanete outfit, skin, je jedno jaký. I kleptre jako batoh. Ale je to sprostej smajlik, někde je to zakázaný, víš? Jako... Jo, já mám teďka štěstí. Streamlab tě jenom upozorní zatím, že nezabanuje. Kdybych to musel bys napsat něco sprostého velice. Nebo tak. Hele, nemůžeš mě nechat sebrat zbraň? Ale... Ježíš, už to zase začíná, proto to nehraju, jo. Tam. Ličky. Neboj se, zatím u mě jsou jenom ty nejhorší slova, co můžou být, nebo když jsou skloňovaný, proto tě na to upozorňuji. Nebo i na symboly. Ale se nic neděje, to je v pohodě. Takže asi tak. Čau, Masera. Čau. Najdem duo. Já už budu muset, když tak zítra. Tam proč je vás tu 3-2? Ne, 4 dokonce už.
Streamlabs tě jenom varuje, Béďa ti tady taky jenom naznačuje, že abys nedostal zbytečně bany, jo. To je celý. Já už jsem ho zapnul. Ale mluvit moc nebudu. Chci se spíš soustředit, protože předtím jsem nemohl sebrat zbraň. Když jsem ji sebral, myslel jsem, že udělám št a dostane do hlavy, ale já jsem to nevyužil. Takže asi tak. Je dobrý, že můžu už... No tak nelaguj. Ubrat hru. Na klávesnici. Prová klávesnici. Ty vole, tady zase padá někdo. Proč si vždycky vyberu jenom kebab? A suchej volíznutý. No, jsem to přistál. Cup. Nic. Čekat. Omg. No tak. To není, co to bývalo. Víš, sluchátko, ať slyším. Je krása. Tak. Leknu, až mě zabijou. A jdu na sičáky. No, je to někde. To nemá cenu chodit do robota jako. Ani náhodou. Kurňa. Tohle není už pro mě. To vědomě není pro mě. Vážení. Já vím, že ho můžu zničit, ale musím sedět dole, že jo. Podívejte. Víte co, já si zkusím jen tak arénu. A nebo Solid Gold. Co byste chtěli? Odpovězte. Asi solo, co? Fajn. Jo, to zkusím potom, dobrá. Jo. Já bych řekl něco podle sebe, ale radši to nebudu dělat. Víš co, takhle se to dělá. To nějak dlouho trvá. Klasik. Takže na Dauntless dneska nedojde, protože tam je update. Ty z první třídy. Proč? Všechno je o tom se dobře naloučit, to já vím, ale víš jak to je, já si vyberu místo, vyberu si kam dropnu a než tam dropnu, tak už tam jsou. No, takže asi tak. Mistry, děláš to špatně. Tak mám mapu.
To je tohle, ty vole. No vidíš, to funguje. Reload, jo. Tak to nosím to. Za spam můžeš dostat, tohle už je braný jako spam, jo. A je v pohodě. A nahoře, co jsi měl, tak to je... Tady určitě všichni budou, co to je za... Ty vole. Hele, co tak? Pojď. Ty vole, to je vevnitř? Já se tam nedostanu. Jo, pr... Ta skunčí. Trojitý kombo. Ok, kudy jdeš? Spodem? No, úplně na max, jo, spodem. Pojď nahoru. Pojď na mou hruď. Jo, to nepůjde? Na huby. Já zase dostanu rekta. No radši jiný hry. Jde nade mnou? Hele, tady je. A už tě. Pojď. Pryč odsaď. Mě to zabije, že jo? Umřeš. Ne. Uj. Si dál potřeba další jody. Zas tu někdo je? Kde seš? Ne! Jo, tebe to baví? OK, mě to nevadí. A Béďovi taky ne. Jsem tam čekal, až jestli si vezmu tu brokovnici, že jo. No nevadí. Se to baví. Každý má nějakou zábavu. To je správný. Takže... je takhle. Nevím, kdo je NS Bytes. No přesně, pak se budeš jenom zbytečně divit. Sniper, sundej někoho. U mě je to chill. Tady u mě je to chill. Takže... asi tak. To je one tap tohleto, že jo? Nedrpej, hru. Bože, to byl lak. Jo, ale podle má, jako toho Moura má oprávněně. On tě akorát upozorňuje, ne, že by tě hejtil nebo něco takového.
Ty jsi nebyl nikdy děcko? Kolik ti je? Neurážej. Tak, přesně. Pár let do sebe. Pojď se to koule. Honduras. Jen se popichujte, to je správný. Co to je za bedno, ty vole, jak já ji tu vyberu? What the fuck? Jo, a jsem zase v pr. OK. Tamhle je robot, ty vole. Jdu na chvíli do robota, no. Úplně happy. Je moje milovaná, pojď. Jak ho zničím? To je na hubě, že nemůžete chodit zároveň. Tamhle je robot. OK. Cože? Zase to bouknu. Aha, já musím být v tom. Tak, bavte se o něčem jiným, tam pište. Co jste dělali? Kolik jste toho snědli? Teď je to zbytečný tohle. Tak. Počkej, to jsem tady jako sám, nebo co? Jestli jo? Se nehejbou. Ego, babe. Má špatný den. Nazdar, nazdar. Dneska má hnidopich každej. OK. Vážení, tohle je jenom dodatek, jo? Že chci. No jo. Máš 2 účty? To je hezký. Jo. A k čemu? Co, jak sám potvrzuješ, tak si už dostal ban, že? Podle mě nejednou. Je? Pěkný. Jsem nevěděl, že je možný. Jdu zničit robota, kde asi nikdo není. Jsem tady na té mapě sám. Asi jo. A tamhle někdo je. OK, jde po mně. A jednou na to přijde každý sám. Zbytečně.
Tak, super. Jsme tady jenom dva, nebo co? Haha, studio, no jasně. OK. To už se nedivím, že nemám skutečný odběry. Seč v tom jak... Já vím, to mě došlo. V pohodě. Ještě mi řekni, když máš 5 účtů, kolik máš zařízení? Mobilu v kapse. What? Kde seš? Nikoho nevidím, do prčic. Je tamhle. Tak jo, vážení, já vám moc krát děkuju, že jste tady byli. Nemusím to lívovat. A zítra teda, pokud byste to nestihli, tak bude zombie s někým i. Samozřejmě, že nejspíš bude ještě Settlers předtím. A hlavně, když nedošlo na Dauntless, tak dojde na Dauntless ještě. Tak. Budu skloubit minimálně do jednoho streamu, jako 2 tyhle hry zmíněné. A hnídopichům zdar. Krásnou noc.